Jedna z velmi důležitých věcí je sledovat trendy a sledovat, kam se vyvíjejí sportovní hry, a tomu se musí přizpůsobit i vzdělávání trenérů. My jsme se chytli té nejvyšší licence a řídíme se takovým motem, který je vzdělávat, inspirovat a spojovat. Chceme se inspirovat hlavně od zahraničních věcí, ale také se chceme inspirovat z minulosti, a to je to, že naši dva guru, řekněme pan profesor Dobrý a profesor Kostka, tvořili právě didaktiku sportovních her. Trenéři, kteří jsou frekventanti a kteří se zúčastní těch školení a těch seminářů, aby si mezi sebou dokázali vyměňovat zkušenosti a aby se jeden druhého ptali na ten druhý sport, co vlastně oni ve svém tréninku a v zápase dělají. Já si myslím, že to spojení je velmi dobré. Je velmi dobré i proto, že ty hry jsou si příbuzné už počtem hráčů, když odečteme brankáře. Jsou si velmi podobné tou dynamikou, která je charakterizuje. Sports, it's the run so fast right now. But we try to be always like the one step ahead, or be get the knowledge from different sports for sure, different organizations, and hope that we can continue our way and be one of the best in Europe. When you're in hockey or like in your sport, you know a lot about the sport, and I think the most important that you see what others are doing, because it's, you can learn from every sport. And this is so important to find the next step, or we call like here at the academy the next level. The main things I focus on are mental characteristics, then anthropometric potential, so how tall an athlete can become, how fast they can become, and then development potential, so what could they be when they grow up. That's not an easy task because it's a bit of predicting of what the future could be, but that's sort of the challenge. Já jsem nadšený, protože vlastně teď momentálně žiju určitýma odborovýma informacemi. Já si myslím, že to každého trenéra musí velmi obohatit. A hlavně je skvělý, že tady člověk slyší, jak se mění vůbec přístup k trénování a přístup k sportovcům, hlavně mladým sportovcům. Určitě je tady mnoha inspirace, ať už to byl Janik Dybek, který se zabývá skills, dovednostmi v tréninku linii hokeje, anebo pan Biselik, který je vlastně psychologem a měl přednášku, která rozhodně byla pro studenty přínosem. Já se to budu snažit implementovat mezi basketbalové trenéry, které budu navštěvovat a se kterými se budu potkávat, a je to zejména ten přístup k hráči nebo hráčkám basketbalovým, protože ten hlavní fokus, to hlavní zaměření je na rozvoj toho hráče, hráčky a až potom myšlenky na to, jak se umístí tým nebo jak ten tým bude hrát. Druhý ročník studia plánujeme opět na návštěvu některé z evropských akademií. A druhá věc, trenéři ledního hokeje by měli vycestovat do zemí top 6 a navštívit akademie nebo klub a z této návštěvy zpracovat zprávu. Studenti to vnímají kladně. Vnímají to kladně hlavně proto, že se dostávají častěji mimo tu svoji zónu komfortní, kde byli pouze z jednoho sportu. Dostávají se k ním názory od jiných expertů, než pouze od lidí, kteří byli na jedné fakultě nebo na jedné škole, což považuji za velmi důležitý faktor, že my jsme v současném procesu schopni brát jak v České republice, tak ze zahraničí experty na danou problematiku a ty nejlepší experty. A to si myslím, že je ceněno zatím nejvíce. Já osobně jsem přesvědčen, že to je velmi dobrý krok, že tahle spolupráce historicky fungovala na fakultě tělesné výchovy a sportu. Jsem přesvědčen, že jsme první, nicméně jsou
licence A nebo ta licence 1, různě se to nazývá v různých zemích, se třeba pokud se studují na fakultách místních, tak tam se studenti napříč různými sporty setkávají, takže ten princip je běžný na univerzitách a na fakultách. Co se týče konkrétních sportovních her, tak zatím jsem přesvědčen, že jsme originální.